takže momentálně teď je něco okolo 6, no asi jako 6. A my jsme ještě ani nevyjeli. By the way, chtěla bych vás... Dobrý, já bych vás pozdravit na vlogu stříma. Takže uvidíme, v kolik vyjedeme a kdy tam budeme. Momentálně sedíme tady u nějakého kostela, nevím jako co to je, a jdeme se najíst. Verče má housku s hermelínem a já se vydám dát řízek. A se na tamhle fakt myslím. Takže co dala, mami? Já jsem si dala kávu s alkoholem a je to alkohol s kávou. A všechno se točí a točí. Říká se, že se ve Florencii má ochutnat zmrzlina. Co jsi zdala? Banán. Co jsem říkala? To je normálně rozmačkanej banán, vám říkám. Berry a mango. A teď to jde ochutnat, jo? No, mango ochutná jak mango. Njom. To je fakt dobrý. Njom. Njom. Strašná zima, nicméně dneska se jde do Říma, juhu. A je tady strašná zima, jako fakt takhle se klepu. Restaurace a já mám neuvěřitelný hlad a Verča to jídlo už mám na stole. Já jsem se objednala pizzu. Jo, ale to je ještě horší, protože já to ani nemůžu sníst. A mám strašný hlad. Hezky se tu přechází. No pěkný. Právě máme milkshake z Mekáče, máme jahodovej a budeme tustý, ale to nevadí. Já mám třeba tenhle sem milkshake úplně poprvý. To je dobrý. A mý. Sám to motá hlava, ale... Já jsem v pohodě. Ty vole. Fuj, to je hnusný. Ztratila jsem, nebo spíš ne ztratila, uvolnila jsem jeden šroubek, takže mám tady takové bez toho a tady mám s tím.
Vypadá to moc hezky. Aby se měla co porovnávat, tak jsem si tady koupila Nutellu a banán. Takže jdeme ochutnat nejdřív tu Nutellu. To chutná jak Nutella. A teď je banán. Haló, mají tady nejlepší zmrzliny na světě. Jdu si po krámě. Já jsem se ztratila, ale tak to mají pod... Jo, tady. Jdu si po krámě. Já to nic jiného nemají, to je jedno. Jdu si po krámě a prostě najednou křupne koleno. Díky.